Nazdar. Ahoj. Máme tady neděli a to je poslední den, kdy si můžete zacvičit s tankisty z Čáslavic. Pojďme si udělat hlad na nedělní kačenu za 6. Čeká nás cvičení ve dvojici. Ahoj. Děkujeme za zhlédnutí a vaši přízeň. Loučí se s vámi tankisté z Čáslavic a přejeme vám pevné zdraví. A to jde především.